Jsme v Chomutovské optice Slavíková, kde se s námi nachází úřadující muž roku 2018 Jiří Kmoníček. Jiří, můžete nám říct něco, co vy a brýle? Brýle normálně nenosím, ani dioptrické, ale sluneční nosím a zrovna od firmy Optika Slavíková mám jedny, mám limitovanou edici a ty nosím rád, dokonce i když nesvítí sluníčko. Dokonce jsme také zjistili, že jste si zahrál ve filmu Temný kraj. Jsem velice rád, že jsem měl tu příležitost zahrát si v Temném kraji a budou i další natáčecí dny, na které se velice těším. Na letošní rok určitě připravuji se teďka na mezinárodní soutěž, která se bude konat na Filipínách, finále 24. února. A to je teďka moje celková náplň, kromě toho, že mám nějakou práci mimo, tak každý den se připravuji, mám několik tréninků denně, učím se angličtinu a nějaká filipínská slovíčka, abych zaujal místní a moc se na to těším. Uvidíme, co to přinese dál, jaké příležitosti to přinese a uvidíme, jak se to všechno potom rozjede. Protože jsme partneři akce Muž roku, která probíhá každý rok v Náchodě, tak dnes máme pozvaného loňského vítěze této soutěže a je to takové setkání se zákazníky, které proběhne jak tady u nás v Pobočce v Chomutově, tak v Pobočce v Kadani. V rámci této návštěvy proběhla internetová soutěž, kdy dnes vylosujeme jednoho výherce o hodnotnou cenu s dárkem, kterou předáme tady u nás v optice. Losovat bude samozřejmě vítěz soutěže. No.